Ahojte dámy a pánové, jsem tady nová, budu tady natočit Brawl Stars. Tady vidíme, kolik já mám bojelo, takže dáme si jedno, nevím, dáme si možno clockout. No teď to má být veliký. Daj. Ondro, podržíš mi to? Dobre, tak ja budem hrát, ty mi to podrž. Takže hrať sa mi nedá, tak nevím. Tak vám asi ukážem, nevím, hočičovo, čo tady mám. Takže mám tady 34 poměrů. Mám těchhle. Choď po Jo, nemám jít moc veľa, ale... Potom, teďko vám ukážem skiny. Takže mám ten skiny. Na Emz mám... Na MZ mám jen 2 skiny. Což je to. Pak mám skin na Shelly. Na ní mám jeden skin, tento. Na ní tu mám naviac skiny, které já mám. To je toto. Tedy vlastně. Tak. Potom mám skin na... Potom mám skin na Colta. Tento, mám na něho jeden skin. Potom tu na něho. Barley. Asi. A potom jsem na Poka. Což je tento. A potom ještě na tento. Na něho. Mám tento, mám na něho jeden skin, lebo teď se mi vyzvala kupovat na skiny. Potom mám na Pony, ak to správně vyslovujem. To je jeden, tento fotbalový. To mám na ňu, tento základní. Potom ještě na Taru, na tento. Mně se nechce moc utrácat za ty skiny. Potom mám ještě tu na Lily nemám. Potom mám ještě tu na tohto. Mám na něho jeden skin. Potom na Sana. Abo Sandy. To je jedno. A už možná nemám na nikoho. Ještě na koho mám skin? Já ano, ještě na ňu. A ještě tady na Egdara. Toto. A tak ještě na Leona. Ten jsem vám zabudla ukázat, tenhle kočičí, na něm mám jeden skin, a vidím, co vidět. Co dělá. Tak, ale hrát se mi tady nedá, můžeme to vyskúfať. Takže zahráme si jeden kolo. Tak právě tady si držím volačím telefon, protože já nevím, čím moc tady mám držet. Ne, yes! A taky já jsem se tady chtěla jmenovat toto a dal jsem si tam nechtěl 2A. Kde je lopta? Nevidím loptu. Já mám loptu, takže ta Emzačka má loptu. Máme 1-0. Já hrám očividně fotbal. Realite. Ne. Teďko to nás to posílám do Fevin. A pohrajeme celou hru.
Mhm. Ne, ten Dynamite. Dynamite, nebo jak se jmenuje. Nevím, teď to... Teď jsem použila tu ultinu a má vlastně neviditelný. Mám loptu. Ne. A taky můj brácha mi drží můj telefon, tak... Ne, do prkínka. Takže vrátím můj telefon. Můžeme ho vrátit. Dobře, tak asi teďko si vyberem jiného poděla. Vyberám si asi Colta. Proč to vždy tam klikávám? Jsem už nějaká maniačka. A děti na ně mám jednesky, protože nemám veľa diamantov. Na YouTube mám presne 3. Proč to vždy klikávám? Proč? Počkajte.